Vítejte na disc golfu Kralupy, tohle to bude první jamka, bude se házet někde stojím. Tamhle koš. Přibližně 60 metrů to bude první jamka. Tak tady byla první jamka, přejde se pár metrů a tamhle za tou větvičkou je jamka číslo 2, výhoziště, a bude to 55 metrů plus minus. Nízký strop, dá se to obhodit, tady krásný ostrůvek s trávou, tady druhý a třetí napravo a nalevo. Tak, druhá jamka. Z druhé jamky se popojede zase kousek ve směru hraní a tady bude výhoziště. Zatáčka doprava a třetí jamka už je na dohled. Tak, na tom maličkém kopečku. Tak, tady je výhoziště jamky číslo 4. Jamka číslo 4, 60 metrů plus minus. Tak se přejde sem kousek zpátky, tady jak mám kolo. Tak, tady bude výhoz na další jamku. Tamhle za stromem. Může se zprava zleva. Číslo 5. Po páté jamce člověk trošku vrátí. Tady sem. A přibližně tady odsaď se bude hrát na jamku 6. To bylo asi moc jednoduchý, ne? Rovnej hod úplně. Krásně na fade. Tak tady. Od jamky 6 se dojde na výhoziště jamky 7. Rovnej hod. Pak se jde kousek zpátky. Je výhoziště jamky 8. Tak to bude tady. Výhoziště jamky 8. Tohle 7. Tam 8. Tady odsaď vlastně se bude házet. Tady je koš. Se jenom přejde na výhoziště jamky 9, poslední, což je přibližně 70 metrů dlouhá jamka. Zelený koš tam vzadu. Otevřený prostor.
grilovačka a může se jít zpátky na jamku číslo 1.